Sind Sie wieder sauber? Sind Sie sauber? Ja. Läuft die Uhr? Zielen können sie nicht. Überholung. Ja, Promi. Der Müll. Du bist hier tot. Ja, komm. Das ist ein Regel. Darum stehe ich seitlich. Díky! Máme bylo na vás, to bylo na vás. Pojďme Ich bin auf das Bild.
glaube, die linken Bunker geben langsam nach. Kommt nicht mehr so viel. Lecco mio, Alter. Ja. Nur Scheiße kommt vorne raus. Zu hoch, zu hoch, zu hoch. Komm, geh weg. Můžeme za konečku připravit trhačky a deskovky. Je jedno, který barvy, jo? Teďka boukne. Pičo, dobře. Ale! Dvě deskovky, výplnice, výplechový. No, dej tam trhačky. Ale ještě máme, tak potom. Mám tady deskovky. Hodil bych jí až tam. Jo, hoří, dej mi. Ne, já myslím do stopku, hade. Vedni, vedni mi to od zvíře. Vedni mi to. Tady to podkečí. Ten prvý podkečí. Tak
uvidíme, jak se to rozhodí. Baum. Habt ihr es dann?